Dnešní představení mě překvapilo. Překvapilo mě v dobrým, protože jsem nevěděla na toto téma, vůbec jsem netušila, jak se dá uchopit a co se z toho dá udělat. Herecký výkony teda byly perfektní, do tohoto divadla chodíme pravidelně, takže herce známe a líbil se mi ten zvláštní humor. Odcházíme teda velice spokojení. Zaprvé jsem se to dozvěděl, že je to hezké představení, měl jsem to na doporučení. Líbilo se nám to, to spojení takového muzikálu s divadlem. Příjemný večer, příjemně strávený. Herecké výkony, to jsem si sám pro sebe říkal, jak jsou schopni se měnit z jedné osoby do druhé osoby, že ten rozsah těch herců nebyl zas tak velký na počet osob, který tam byl, tak zvládli to velmi dobře, bych řekl. Tak my jsme za posledních 10 dní asi na 4. představení, takže máme jako možnost srovnávat a moc se nám líbilo, je to na aktuální téma a moc se nám líbila Veronika Kubařová, takže se stala naší oblíbenkyní za posledních pár dní. Hlavně v důkazu se nám líbila. Důkaz byl neuvěřitelný, to nás chytlo za srdce, ty výkony všech 4 herců vlastně byly tam neuvěřitelný a tohle bylo zase aktuální téma, takže se z jiného soudku. My jsme se hrozně moc nasmáli, to je opravdu velice veselá hra a všechny ty paralely do dnešního světa jsou moc vtipné.